Vážení a milí, kocouři jsou různí, ale nám půjde o jednoho jediného kocoura, a to tady, toho, který žil v této hospodě. Jak známo, z hospody si co chvíli někdo přitáhne domů pořádného kocoura, jenže toho našeho si z hospody domů nikdo nepřitáhl, jelikož tam měl svou práci a byl velice pořádný a čistotný. Pochopitelně, že v takovém rozpoložení žádné myši nehonil ani nechytal. Až jednou opravili u sudu pípy. Najednou ani kapka toho nepořádku. Najednou nebylo co uklízet. A kocour zůstal na suchu. Kocour musel pít jako duha, když chtěl pípě stačit a čelit nepořádku. Ovšem nestačil. Kde pak? Tahle práce ho porazil. A jak se s ním začal houpat a točit sklep a svět, dál se naučil. Všechno do něj vráželo a strkalo s ním a hrkalo a on musel utíkat dál, aby chytil rovnováhu. Prostě utíkal před upadnutím a tím pádem málem padl pod kola auta a pak do rukou policejní hlídky. To je ale náhodička. Zrovna jdeme s jedním na záchytku. Tak to vezmeme při jednom, tam už si s vámi poradí. Jenže na záchytce se s ním vůbec nikdo neradil. V tom ale zamoženého kocoura probudí strašný řev a křik. Proboha, chytněte ty myši, zbavte mě těch bílých myší, pro všechno na světě, zbavte mě těch bílých myší. A tak pořád dokola a dokola. Thank you.
že ráno z toho byla na záchytce a na celé klinice hotová senzace. Ležel kocour na záchytce jako v bavlnce, nebo přesněji jako ve výzkumném ústavu. Měl ve zvláštní skřínce u ředitele zavřeny své pomůcky, které ovšem nebyly nikdy prázdné. On totiž kocour léčil, tedy lovil ty bílé myši, jenom když sám byl pořádně namazaný. Víme? Tahle investice do kocoura se velice vyplácela. Nedala na sebe čekat ani vyznamenání a uznání. Jenže, když se rozkřiklo, že notorismus je snadno vyléčitelný, tak těch, kteří potřebovali vyléčit, ovšem přibývalo, místo aby jich ubývalo. A kocour byl prosím stále jenom jeden. A v jednom kole. A tak bohužel, ovšem není divu, že se jednou stalo... Tedy to naučení z té výstražné kocouří historie, která tímto také končí.